Jedná se o poslední román Thomase Manna. Název je Vyvolený a děj se odehrává někde, někdy, není to úplně přesně specifikované, ale patrně ve středověku. A Řehoř je jméno papeže, který tedy neexistoval, je to fabulace. A Mann vlastně zpracoval středověkou legendu o papeži Řehořovi. Já jsem na toto téma vlastně přišel díky Jiřímu Srncovi. Jiří Srnec, divadelník, neuvěřitelná postava, člověk, který objezdil se svým Černým divadlem doslova celý svět, všechny kontinenty a s neuvěřitelnými úspěchy dělali divadlo. On spolupracoval například i s Laternou magikou na řadě představení a tak dále. A já jsem měl prostě tu příležitost jej poznat a mnohokrát jsme si vyprávěli o všem možném. On vzpomínal na vlastně všechny ty události, které jeho kariéru provázely. A také neustále mluvil o dalších plánech a mnohé z těch plánů realizoval. A mezi těmi plány ale byl jeden, který chtěl usilovně realizovat, ale v určité fázi před několika lety najednou bylo vidět, bylo úplně jasné, že to nezrealizuje. A to právě byl Mannův Vyvolený. On totiž měl představu, že to je neuvěřitelná věc, neuvěřitelné divadlo. On to viděl jako divadlo a popravdě byl inspirován nejenom tou knihou, ale také přednesem Vlastimila Brodského, který tu knihu namluvil pro rozhlas a vysílalo se to jako rozhlasová četba. Já jsem potom toho pana Brodského slyšel také v té četbě a přečetl jsem si tu knížku. V určitém momentě jsem pochopil, že představa Jiřího Srnce o tom, že k tomu bude film, že to bude divadlo, že se tam bude tancovat, že tam budou využity principy Černého divadla a všechno dohromady, takový ten Gesamtkunstwerk, jako si představoval působení všech možných věcí dohromady Richard Wagner a jak to vidíme v jeho operách. To zkrátka měl Jiří Srnec na mysli, ale zároveň bylo naprosto jasné, že síly na takový projekt ubývají. Ubývá i jaksi možnost to realizovat, jako kde, realizovat za jaké peníze. Ten projekt by byl strašně náročný. A to byl moment, kdy my jsme o tom snad už mluvili po páté, po desáté. A já jsem najednou, jak jsem byl tím příběhem Mannovým, jak jsem tím byl jako zachycen nějak zevnitř, tak jsem si uvědomil, že co mne na tom nejvíc vlastně zajímá, je ta hudební složka. My jsme dokonce byli domluveni, že pokud Jiří bude tu věc realizovat, takže že by mě požádal o spolupráci na té muzice, přičemž on u svých představení předtím kdysi a celá léta. On si dělal třeba muziku sám, nejenom, že vybíral nějaké věci, ale hlavně sám si muziku komponoval. Takže pro mě to byla neuvěřitelná věc, taková výzva, taková jako zatím chiméra, ale nicméně velice mě to oslovilo, že bych mohl na takové věci spolupracovat. A když se ta představa vytrácela někam do nedohledna, nedosažitelna, tak jsem si uvědomil, že ta hudební složka, jak už jsem řekl, že je pro mě jaksi nejzajímavější, nejlákavější, takže vlastně by se dala realizovat i bez toho velkého spektáklu, ale třeba nějakým komornějším způsobem. A protože je to tématika svým způsobem náboženská, tak já jsem okamžitě viděl, že něco takového patří do kostela. Ale zároveň, jak mě ta myšlenka napadla, tak jsem si říkal, dobře, no, tanec, ten by tam neměl chybět. Ta představa se dá realizovat, protože
shodou okolností v té době jsem se Sencovou dcerou Adélou dělal nějaká představení. My jsme například dělali takový pořad varhanní hudby s tematikou víry, naděje a lásky, čili třech základních křesťanských ctností. A já jsem si říkal, Adéla by byla vlastně ideální tanečnice pro realizaci vyvoleného. A tak jednou jsem právě Jiřímu Sencovi tohle řekl a on nezačal žárlivě střežit svoji myšlenku a své plány v tom okamžiku, ale naopak mi dal úplně volnou ruku a dokonce i potom na tom díle, které se začalo připravovat, tak měl k tomu mnoho inspirujících poznámek a svým způsobem vlastně nám jakoby pomáhal, byť ne na těch jednotlivých přípravách, ale spíš po stránce té inspirace. Že vždycky řekl nějakou svoji vizi a mě něco k tomu třeba napadlo, nebo Adélu něco napadlo a měla už zase ona sama nějaký k tomu svůj osobní a samozřejmě emocionální přístup. Zkrátka, nějakou dobu se to vyvíjelo v této fázi a velice záhy jsem si uvědomil, že zkomponovat muziku pro něco takového je nesmírně náročný úkol. Že to je taková věc, které by se asi zhostil dobře, já nevím, skladatel typu Šostakoviče, nebo Prokofjeva, nebo Stravinského, nebo Bohuslava Martinu. Prostě zkušení komponisté a samozřejmě někdo jako současný. Jenže já, i když jsem se kompozicí zabýval v dobách studií, tak nikdy jsem na tu dráhu skladatele nevykročil. Prostě napsal jsem toho velmi málo na to, abych měl takovou tu skladatelskou erudici na ty úrovni, na jaké jsem si to představoval. Ale na druhé straně jsem nikdy nerezignoval na tu tvůrčí činnost hudebníka, takže já jsem se vlastně realizoval na poli improvizací. Improvizace pro varhaníky je něco hrozně přirozeného, něco zajímavého a mně došlo, že pokud vyvolený, tak bude muset pro mě, pokud to já mám nějak dělat, být improvizace tím základem. A už to jelo. Ta představa už potom začala nabírat obrátky a já jsem zvolil cestu improvizování kolektivního, kdy nás bude vícero muzikantů a kdy i Adéla samozřejmě, která k tomu inklinovala od dětství, údajně už ve svých třech letech prostě se ustavičně, jakmile zněla hudba, tak se nějak pohybově projevovala a pak tedy vystudovala taneční konzervatoř a tak dále. Nicméně improvizace i pro ní právě při tom tanci byla něčím naprosto přirozeným a základním. No a kombinace improvizujících muzikantů a tančící Adély, to byla najednou ta základní moje vize. A k tomu to kostelní prostředí, že by se to vlastně mělo realizovat v prostředí chrámovém. Co následovalo? Oslovil jsem několik kolegů, muzikantů a po velice takových, řekl bych, stručných, minimálních zkouškách, kdy jsem jenom si řekl, hele, pojď si něco zaimprovizovat, téma, tady tak pár tónů, a co bys tak s tím udělal? Dobře. Vyzkoušel jsem, zjistil jsem, že ty moje typy, že jsou vlastně dobré a tak z toho vzniklo takové seskupení, kdy přizval jsem ke spolupráci svého kamaráda, kolegu z Regensburgu, varhaníka, profesora Štefana Bayera, který poprvé, když jsem ho oslovil s touto myšlenkou, tak řekl, ne, já na improvizaci nejsem, řekni Štojbrovi. Franz Josef Štojbr, to je kolega právě, který v Regensburgu učí improvizaci, takže Štefan v prvním momentě měl pocit, že to by byl ten pravý kolega pro mě. Ale v zápětí, když zjistil trochu přesněji, jakým způsobem se vine tedy moje uvažování o té hudbě,
tak si uvědomil, že by ho to hrozně bavilo, že by ho to zajímalo a že vlastně tuší, kudy k tomu improvizování přijít. My jsme se dohodli, že použijeme klávesové nástroje, čili varhaní pozitiv, nebo pokud budou někde varhany, tak třeba varhany, nebo obojí, že využijeme čembalo, klavichord, v tomto případě ozvučený, aby nebyl tak výrazně slabší oproti dalším nástrojům, že využijeme harmonium, to potom se ukázalo při různých provedeních, že buď to jsme volili harmonium nebo fyzharmoniku jako komornější nástroj tohoto typu. No a naplánovali jsme si, že se budeme u těch nástrojů střídat. Dalšími instrumentalisty improvizujícími pak se stali Janek Rokita, to se podržte, hráč na cymbal. Jak bude cymbal dohromady s varhanami nebo s čembalem, to v první fázi bylo otázkou, ale mě na tom zajímalo to, že jsem věděl, že Janek Rokita je výborný cymbalista, který nejenom, že ovládá svůj nástroj, ale má právě schopnost improvizace, čili toho tvoření muziky frází na místě. Jeho žena Lize Lot je Holanďanka a hraje na panovou flétnu. Tu jsem vlastně musel přesvědčovat nejdéle. Ta moc nechtěla. Ta se tak tvářila, že improvizace jí není natolik vlastní, i když potom nás přesvědčila o tom, že to byla zbytečná obava. Velice důležitým partnerem se stal Alan Vitouš. Alan Vitouš je hráč na bicí nástroje, člověk, který spolupracoval s mnoha vynikajícími muzikanty na poli hudby jazzové. Tam improvizace u něj, to byl vlastně po celý jeho profesní život denní chleba. On samozřejmě vytvářel různé věci, různé projekty, dotkl se opravdu kdečeho, včetně hudby filmové, včetně hraní při divadelních představeních Jaroslava Duška. A já nevím, co všechno Alan ve svém životě podnikl. Bylo toho opravdu hodně. Vím, třeba s Janou Koupkovou spolupracoval, s mnohými dalšími. A já jsem u té spolupráce pak viděl, že právě Alan je ten člověk, pro něhož je jako muzikanta naprosto určujícím momentem jeho hudební vkus. On dokázal k tomu, co jsme dělali my ostatní, velice takovým jako zvláštním, řekl bych, neokázalým způsobem dotvářet atmosféru toho představení, té chvíle, která se zrovna hudebně dála. A je pravdou, že všechny ty kreace vznikaly opravdu improvizačně. Já jsem dokonce ani nepřipustil, abychom si udělali nějaký plán, kdo kdy začne, kdo kdy bude hrát, na kom to visí. Když improvizujete v tolika lidech, nemůžete se jako přehrávat. Nemůžou stále všichni jaksi vnucovat ostatním a publiku svoje ego. Hudební musí vystihnout okamžiky, kdy je třeba ustoupit, kdy dát přednost druhému. A vzpomínám si, že Janek vždycky naléhal, abych mu řekl, a kde bys chtěl, abych já do toho vešel. A já jsem tvrdošíjně vždycky odmítal říct, jak bych si to představoval zrovna konkrétně. A jediné, co jsem byl ochoten udělat a co jsem vždycky po každém představení pro příště se změnil, byl jsem ochoten udělat velmi rámcový plán, který určoval, jaká tématika, jaké téma, hudební téma, protože ta témata jsem vzal ze středověké a pozdější klávesové literatury, od těch nejstarších památek až do období mistrů renesance. To byl ten stylový rámec, tak tam jsem vybral témata a jenom jsem jim rozdal papírky notové, kde k jednotlivým těm číslům byla pak poznamenána, řekněme, základní melodika, základní charakter nebo naznačena tónina, ve které by to, co se bude odehrávat, co bude znít, ve které by to mohlo být. Adéla nevěděla vůbec, co jí čeká. Ta jenom věděla, kdy má přijít
a kdy má eventuálně se trochu stáhnout. A to bylo všechno. Zajímavé bylo, že mnohdy při té improvizaci kolektivní jsme my reagovali na to, co zrovna udělala Adéla. Jak se pohybovala, jaký rytmus zvolila, jaký charakter, jaký výraz. To bylo pro nás vždycky taky nové a skutečně ta reakce byla prostě vzájemná. Jediné, co při všech těch 8, myslím, představeních, které jsme realizovali, a pokaždé tedy to dopadlo úplně jinak, jediné, co bylo společné, byl text. To byl velký oříšek a když se vrátím teď k Jiřímu Sencovi, tak na začátku vlastně to jsem chtěl, aby on jako první vytvořil a nakonec on to nechal úplně na mě, vybrat z celé té Manovy knihy úryvky textů, které vytvoří osu toho příběhu tak, aby i ten, kdo si jenom přečte úvodní slovo k programu, tak aby věděl, o co jde, co se tam vlastně děje a jestliže pak ta Adéla tancuje a my hrajeme, tak vlastně o čem se tancuje, o čem se hraje. Takže ty kapitoly byly v programu jenom nadepsány, já nevím, Královský hrad, co si pod tím představíte, je vaše věc, ale text toho úryvku, ten pak už navozoval přesnější představu, kde se ocitáme, jak a proč. A dokonce z něho i je, myslím, docela zřejmé, jak napínavý je celý ten vývoj okolo Řehoře a vlastně nakonec papeže Řehoře. Co prozradím nakonec, ale co by stejně každý pochopil velice záhy, uvolil se přednášet ten text opravdu velmi vzácný člověk, vzácný přítel, jehož spolupráce si tedy opravdu nadmíru vážím, totiž Josef Sommer.
Zvony. Zvony kývají se a kymácejí, s rozmachem se kolébají a houpají na svých trámech, ve svých zvonicích, stovkami hlasů v babylonském neladu. Těžce i rychle, bručavě i bimbavě. Mluví najednou, skáčou si do řeči. Já to jsem. Já jsem duch vyprávění, jenž usazen na svém nynějším místě v knihovně kláštera v St. Gallen v zemi alemanské. Vyprávím pro pobavení a krom obyčejné povznesení tento příběh, začíná je jeho milostiplným koncem a zvony Říma. Já, mnich Klement, vyprávím, že v onen den vjezdu muže vyvoleného se všechny zvony sami od sebe rozezněly. Na nejvýš dvorsky trávili pan Grimald a paní Baduena své dny, jsou se obdivováni okolním křesťanstvem a hojně požehnáni všemi statky světa.
Jen jedno jim ke štěstí chybělo. Oba byli už kolem čtyřicítky a stále ještě nepřicházela naděje na potomstvo a přímou dědickou posloupnost. Takže vláda bude ve sváru horlivých uchazečů jistě jednou roztržena ve dví. Po dlouhém váhání všemohoucnosti se ale kletba konečně uvolnila a kněžna hleděla vstříc mateřským radostem. Radostem určeným bohužel jen k tomu, aby se vyčerpali v mukách porodu. Oběda. Paní se neměla uzdravit po dvojici dítek, které přivedla na svět. Život jí opustil a kníže Grimald se stal otcem jen proto, aby zároveň shledal, že je vdovcem. Synu Viligisi, buď spolehlivý a věrný a miluj Boha a suď podle jeho spravedlnosti. Jako svoji duši ti odkazuji tuto spanilou sestru, aby se svůči ní osvědčoval jako rytířský bratr a nehnul se od jejího boku, dokud jí nenajdeš chotě, jenž by jí býval hoden. Takto promluvив, žil pan Grimald už jen pár dní a pak ho smrtka těla podruhé a byl mrtev dočista. Thank you.
Leželi oba nazí pod svými přikrývkami z měkké soboliny, ve vůni ambry, kterou byla poprášena jejich lůžka. Ta stála podle cudného mravu daleko od sebe. Oni však nemohli spát. Jak bylo slečně Sibylem, nechci vědět, ale Willigis, rozrušený otcovou smrtí a vlastním životem, sténal pod trýzní těla a ďáblovým osnem, až to nakonec nevydržel, vyklouzl z postele, zlehka nadzvedl Sibylinu přikrývku a počal se zatracenec tisícerými nedovolenými polibky mít k sestře. Ta promluvila žertem, hlasem nežertovně přiškrceným. Hleďme, pane vévodo, jak velikou čest mi ráčíte prokazovat svou nenadálou návštěvou. Čemu vděčím za poctu cítit vaši milou kůži na své? Bylo by mi to docela milé, jen kdyby síčkové kolem věže tak úzkostně nehoukaly. Ubohé děti dovedli vše do konce a teď budou pikat za hřích satanův. Thank you.
Pan Eisengrain řekl své ženě, bude nejlépe, když my sami s tímhle krásným dětskem nebudeme pokud možno nic podnikat a odevzdáme je zcela do rukou Boha. On musí vědět, jak hodlá naložit s tímhle tvorečkem nemajícím přístřeší. Má-li žít nebo zemřít, to zůstavme pokorně na jeho vůli. Proto jsem se rozhodl, že dítě vysadím na moře. Vložím ho do soudku, který jsem už vyhlédl, ten vložíme do člunu a člun pustíme na moře. Opatrností, s jakou to učiníme, Bohu naznačím, že pokud jde o nás, byli bychom rádi, kdyby dítě zachránil. Promluvil opat Gregorius. Kdo si to na tabulce ze slonoviny napsáno nemáš, ale co si, víš nyní, mé ubohé dítě. Vyvrhel jsem, štkal Řehoř, úděsný plod hříchu. Nepatřím ani mezi člověčenstvo, jsem netvor, monstrum, drak, bazilišek. Ale ne, to přeháníš, děl opat konejšivě. I ty jsi člověk, a to člověk velice milý, ač nikoliv řádně zrozený. Bůh je pln zázraků, i ze zla může vzejít něco milého a ze zlořádu něco nadmíru řádného. Thank you.
Burgmistr pravil. Vy jste nikdy neslyšel o válce pro lásku? Již 5 let zuří tato válka. Roger Kozíbrada, král Arelacka a Dolních Burgund, rozkotal naši zem kvůli neopětované lásce k naší paní. Celá země je zničená a v jeho rukou. Naší paní Sibyle, panující vévodkyni, nezbylo nic, než toto její hlavní město. O jehož zdi se prozatím bouře ještě láme. Ale jak dlouho, to ví jen milostivý Bůh, který nech se rozpomene na své milosrdenství dřív, než bude pozdě. Pane, odvětil řehoř, jsem šlechtic a putuji za rytířskými činy do cizích zemí. Na slonovinové tabulce mého života stojí, abych sebe celého dal do služeb za cizí krev. A jako rytíř se za ní bil, bude-li v nesnázích. Sibyla pravila, slyšela jsem o vás, řehoři. Říká se, že jste odvážnější než kdokoliv jiný. Paní, lidé silně a bájně přehnali podrobnosti o toho výpadu, ale musel jsem hrozivě poučit lítého nepřítele, že v tomto městě žije duch, který se pro vaši čest nezalekne ani činů, jaké se nevídají každý den. Vzala od jednoho ze svých pánů obnažený meč
a dotkla se jím Řehořova ramene. Buďte mým vazalem. Boj za toto město, za tuto utlačovanou zemi, budiš vaší ctí. Řehoř celý šťastný povstal a zapomínaje na celý svět, hleděl zcela ztracen za Sibylou tak dlouho, dokud ho jeho hostitel purkmistr nezatáhl za kabát. Skutečně, byli stejně dobří a několikrát jednoho i druhého spola omráčilo dunění vlastní přilbice, na niž narazil soupeřův meč. Koně dupali a tančili, jak se jezdci potýkali. Ale Rogerův nápor byl podle všeho přece jen mocnější než nápor jeho mladického protivníka. Před Rogerovými mistrnými ramany Řehoř pomalu couval blíž a blíž bráně a přišel okamžik děsný pro toho, kdo nadějně stranil Jinochovi, to, když vévoda Řehoře odzbrojil. Leč v okamžení, kdy meč ještě letěl, se přihodilo něco, co přišlo jako blesk. Svojí prázdnou pravicí v železné rukavici hmátl Řehoř po úzdě Rogerova koně a stejně pevným chmatem zachytil i jeho meč. V tom Řehořův kůň počal všemi silami couvat a táhnout vévodova vznosného vraníka i s vévodou k mostu a k bráně. Trámy závor skřípavě zapadly do svých loží. Roger Kozibrada byl jat.
Svatá Maria, dobrá Maria, sladká Maria, Benedictus fructus tui, Stella Maris, ti říká každý, kdo hvězdou tvou byl doveden z moře zpět k půdě země. Ty jsi dovedla k nám hocha, po němž prahnu celou svou duší. Tu lásku nepřeruší žádný den, žádná noc. Přišel mi na pomoc v ruce meč mou zemi ochránit. Je mi takřka vším. Má paní, chtěla bych na jeho kadeřích i nartech spočívat, bude-li tomu rád. Tak se Sibyla modlila, hledíc vzhůru k obrazu. Nakonec jí asi připadalo, že na něžných ústech Panny se zakmitl nepatrný a jemňonký úsměv přitakání, neboť když po 8 dnech stanuli před jejím křeslem nejlepší mužové říše, aby vyslechli odpověď na svůj návrh, pravila, že přijala vůli a přání svého lidu za svou a uznává, že země musí mít svého ochránce, pána a vévodu. Sibyla, podpírána služkou, vystoupila na židli, odsunula desku, zahlédla skrýš. Vytáhla odtud věc v ní ukrytou, zabalenou do hedvábné roušky. A měla před sebou tabulku ze slonoviny zlatem rámovanou. Dopis psaný její vlastní rukou. V hlavě jí vířilo soudek a člun. Přistáli?
dítě přistálo. Žije. Vyrostlo a je krásné jako Zeus. Dítě se přece nejmenovalo Zeus, to jest nejmenovalo se vůbec nijak. A jmenuje se teď Zeus? Je Zeus ono dítě? Mám za muže vlastní dítě hříchu. Pak jsme Zeusi ztraceni. Pak patříme do nejhlubších pekel. Tam je naše místo. Pohlédli na sebe propadlýma očima. Matko, promluvil, odpusť. Synu a pane, pravila, ty mi odpusť. Jsem člověk nejen hříšný, jako všichni lidé. Jsem člověk, jehož maso a kosti jsou složeny jen a jen z hříchu. A který se ještě navíc pohroužil do takového hříchu,
že nad ním zůstává i svět stát. Chci najít svým putováním nějaké místo k pobývání, místo ze všech nejtvrdší, kde bych se mohl bídou svého těla kát až do smrti, abych dosáhl milosrdenství Božího. A rybář mu praví, buď rád, může ti být pomoženo. Znám tam venku na jezeře skálu, úplně osamocenou vprostřed vody, moc hezký příbíteček, dost strmej. Tam si můžeš dřepět a oplakávat svůj zármutek, nakolik se ti bude ráčit. Rybář s chmurným smíchem udělal, co sliboval. Nasadil řehořovi okovy, uzamkl je na zámek a přitom pravil, teď máš skálu jistou, musíš tady dožít, protože dolů už se nikdy nedostaneš. Probův sen. Probe, poslouchej. Boží beránku, řekl, poslouchám celou duší, ale ty krvácíš. Tvá krev zbarvuje tvé hebké rouno a stéká do jetele. Mohu pro tebe něco udělat, vymýt tvou ránu, natřít ji balzámem? Na to nehleď, řekl beránek. Je velmi třeba, aby skrvácel. Slyš, co ti mám zvěstovat. Habetis papam. Jest vám zvolen papež. Beránku drahý, odpověděl probus ve snu či v okouzení. Kterak to? Církev je bez hlavy. Lidstvo postrádá soudce a trůn světa je prázdný. Jak mám rozumět tvým milým slovům? Doslova, řekl beránek, vaše modlitba je vyslyšena a volba vykonána. Věř, i onen vyvolenec musí uvěřit, ač to pro něj bude tuze nesnadné. Každé vyvolení je těžko pochopitelné a rozumu nepřístupné. Kořím se, řekl probus, padaje na kolena. Pověz mi, jak se jmenuje. Řehoř. Pobývá 17 let na skále jako kajícník, odpověděl beránek. A ty jsi byl vyhlédnut, abys jej přivedl.
zvonů halasení, zvonů hlaholení, supra urbem nad celým městem, v jeho povětří přeplněném zvoněním. Kdo zvoní těmi zvony? Nikdo, než duch vyprávění tím, že praví, že v onen den vjezdu vyvoleného muže se všechny zvony sami od sebe rozezvučely a nepřestali zvonit, dokud před svatým Petrem nebyla vykonána korunovace. Sibyla zmlkla. Zavládlo mlčení. Ještě dodala, dlouho jste poslouchal můj hlas, papeži Řehoři. Nyní zas i já uslyším váš. A papež Řehoř pravil. Veliký a extrémní je váš hřích, paní, ale přiznala jste jej papeži důkladně. A tato důkladnost je větším pokáním, než když jste dle ustanovení svého hříšného chotě mila žebrákům nohy. Čekáte, že zvednu ruce a že vás zatratím. Což vám nikdy nikdo, kdo studoval Boha, neřekl, že Bůh přijímá pravou lítost jako pokání za všechny hříchy a že člověk, byť jeho duše byla sebevíc chorá, dojde záchrany? Pochopte to, Sibylo. Jsme váš syn. Vím to. Cože? Poznala jste mě? Po tolika letech? Na první pohled svatosti. A zahrávala jste si s námi, lehkomyslná ženo. Když vám se zachtělo zahrávat si se mnou. Mysleli jsme, že tím pobavíme Boha. Na to jsem vám ráda přistoupila. A přece to nebyla hra, neboť i když tři jsou jeden, papež má přece jen k dítěti i chotí daleko. Vyvolenému páně jsem se upřímně vyspovídala. Thank you.
mnich Klement, který takto dovedl báj k cíli, vám děkuje za vaši pozornost a rád přijímá vaše díky za námahu, kterou na dílo vynaložil. Jenom ať nikdo z těch, kdož si libovali v příběhu, nevyvozuje z něho falešnou morálku a nedomnívá se, že je to s hříchem tak snadná věc. Nechť se chrání říkat si, no, buď jen veselým zlosinem, když to s tímhle tak dobře dopadlo, jak bys ty mohl být zatracen. To je našeptávání ďáblovo. Moudré ovšem je vytušit v hříšníku člověka vyvoleného. Je to moudré i pro hříšníka samého. Neboť i pouhá předtucha o jeho vyvolenosti mu dodá důstojnosti. Jako odměnu za varování a radu vás prosím, abyste mě zahrnuli do svých modliteb tak, abychom se jednou my všichni i s těmi, o nich jsem vyprávěl, shledali v ráji.